Jedním z dalších prezidentských kandidátů je senátor Marek Hilšer. Kandiduje už v druhé prezidentské volbě a tentokrát o sobě tvrdí, že chce být civilním prezidentem, který bude jezdit na hrad tramvají. Marek Hilšer opírá svoji současnou kandidaturu o podpisy 14 senátorů. Pochází z Chomutovska, část života prožil i v emigraci. Tak jak on sám rozumí Romům a proč by ho Romové měli volit? Pojďte se podívat. Marku, vy jste rodák vlastně z Chomutova, nakolik rozumíte Romům nebo ne? No, to se nedá říct, já nevím. Já jsem jednou si pamatuju, že jsme při kampani do Senátu, kdy jsem se podílel také, takže jsme dělali pro Romy ples, tak si vzpomínám, jak jsem s nima tančil a bylo to naprosto skvělé, jo, protože já jsem tanečník a byl to pro mě jako velký zážitek tehdy. A bylo to jenom o tanci nebo i o povídání o nějaký politice? Taky jsme tam mluvili, jak říkám, byla to předvolební kampaň už v roce, to byla první volba do Senátu, celé 1996, takže na to si vzpomínám a někdo tam zorganizoval tenhle ples a já jsem na něm šel, takže to byl pro mě takový jako nejintenzivnější zážitek vlastně s romskou komunitou, že jsem viděl to, jak se baví. Jinak jsem je vždycky vnímal jako občan a žijící prostě v Chomutově. Jako občan, protože to je docela rozdílné. Ten sever je na tohle dost specifický, právě na to vnímání Romů, protože tam úplně v uvozovkách tak dobrou pověst nemají, teda u většinové společnosti. Já jsem k tomu neměl, jako já nejsem člověk předsudečný, já vím, že jsou lidi, kteří prostě jsou takový nebo makový, já bych to nechtěl jako rozdělovat na Romy, bílí a tak dále, já jsem se setkal s řadou Romů jako velmi zajímavých, třeba pan, teď si nespomenu na jméno, ale kamioňák a myslím, že on je dokonce taky z Chomutova a snad dokonce se narodil někdy ve stejné době jako já a to byl Rom, který se zajímá o řadu otázek. Tím vás uchvátil ten člověk, nebo je mu podobný? No tím svým osudem, tím, že se vlastně dostal jakoby z nějaké komunity a dneska je to úspěšný kamioňák a vlastně pracuje a to, takže třeba tím mě zaujal. Protože samozřejmě o Romech jsou často prostě předskuci, že ne, proč jí mít, jo, přesně tak, ale ne všichni jsou takový. No. Blíží se prezidentská volba, proč by vás měli Romové volit? Co myslíte, jak byste oslovili? Já nevím, jestli by mě jako dělat ten rozdíl mezi Romy nebo občany České republiky nebo ne Romy. Prostě já jsem kandidát, který vyšel z ulice, za kterým nestojí žádné velké lobby, žádné lobby vlastně. Takže jsem chlap z ulice, který se postavil a řekl, s něčím jsem nespokojen a vlastně chci to změnit. Lidi mi dali 450 tisíc hlasů. Mimochodem, vzpomínám si na jednu příhodu, kterou mi někdo vyprávěl. Když v Sokolově někdo z volební komise, jo, a to už bylo po volbách, tak mi vyprávěl, že tam přišel nějaký Rom a říkal, kde je ten doktor, já ho chci volit, jo, máte tady ten jeho volební lístek a tak vlastně tehdy mě volil. Takže to byla taková vlastně jako příhoda, ještě jako když jste se ptal na Romy a to. A takže říkám, jsem nezávislý, nadstranický, já chci být prezident, který bude měřit všem stejně. V tomto ohledu myslím, že by nemělo být v politice pokrytectví. A jsem doktor, který má, řekl bych, rád lidi a silní sociální cítění, takže to je dobré pro všechny občany této země. Řada Romů, už to zmiňuji u všech kandidátů, řada Romů si stěžuje na to, že vlastně nemá zastání v téhle společnosti, že kdykoliv se třeba něco stalo proti Romům, nějaký útok nebo i třeba na institucích, že nemají dostatečné zastání, třeba ani u ombudsmana u současné. Tak současný ombudsman je pravda, že asi jako věci neřeší možná tak, jak by měl. Jo? A já myslím, že by měl mít každý člověk zastání v této republice, že bychom to neměli rozlišovat, i když možná Romové jsou někdy více diskvalifikováni díky těm předsudkům, prostě, které jsou. To prostě tak ve společnosti je a myslím si, že bychom s tím měli pracovat. Co byste dělal vy? No, nebýt předsudečný a nerozlišovat podle toho, jestli někdo černý nebo bílý nebo prostě jakého je etnika nebo menšiny, ale prostě měřit všem stejně, dodržovat rovnost práva,
To si myslím, že je velmi důležité. V jedné debatě říkal, že je potřeba naslouchat i odpůrcům, i lidem, kteří nesouhlasí s vašimi názory. To znamená, že byste naslouchal i Romům jako prezident, vyjádřil byste se, protože současný prezident to téměř nikdy moc neudělal. Naopak třeba na tu adresu Romů byl dost kritický. Prezident musí naslouchat všem lidem v České republice, všem občanům v České republice. Myslím si, že je dobré vlastně vtáhnout i tu romskou komunitu do těch věcí a čím víc lidé komunikují, tak tím více si podle mého názoru i rozumějí. Jo? My víme, že je celá řada problémů, to víme, ale ty problémy se neřeší tak, že mezi sebou vytvoříme nějaké bariéry, nějaké hranice a vlastně spolu nekomunikujeme. Takže já jako prezident budu komunikovat se všemi lidmi. Jak si to mám představit, že vám zavolám, napíšu na kancelář, pane prezidente? Takhle se to dělá. Myslím si, že by měli občané psát svým politickým zástupcům, že by měli psát svým poslancům, senátorům, když mají nějaký problém. Ale také já komunikuji s různými neziskovými organizacemi. Dokonce si vzpomínám, že jsem hovořil s jednou dámou, která se zabývá vzděláváním Romů vlastně, a dokonce jsme tehdy i plánovali, že uděláme nějakou debatu o tom, vlastně podpořit talentované Romy v jejich vzdělávání, ale bohužel pak přišel COVID a už k tomu nedošlo. Jo, myslím, že se jmenovala Jindra Marešová, já nevím, jestli znáte Jindru Marešovou. No, takže s tou jsme byli v kontaktu a stále nějak jsme, takže když budu prezident, tak třeba na to budeme moc nějakým způsobem navázat. Vy docela dost striktně vystupujete proti Rusku, proti agresorovi, který napadl Ukrajinu. Spousta lidí, ale třeba i Romů, vlastně nevěří tomu, co se děje na té Ukrajině i té válce a bojí se toho, že Česká republika je vtažena do války a možná by byla i vtažená doopravdy. Vy jako prezident, kdyby došlo na to nejhorší a ten konflikt se vlastně rozšířil dál, byl byste proto jít a bojovat a bránit jednak třeba i Ukrajinu, ale i naše území? No, my musíme bránit naše území, přece se nechceme nechat okupovat tak, jako to bylo v roce 68. Takže to je jedno. Já jsem na Ukrajině byl a opravdu ta válka tam je. Já jsem byl 20 kilometrů od fronty, viděl jsem rozstřílené domy, viděl jsem vojáky, s kterými jsem mluvil, viděl jsem běžné lidi, kteří nemají vodu, protože prostě jim tam rozstříleli Rusové vodovody, nemají elektřinu. Takže ta válka opravdu je a agresorem je Rusko a vždycky bylo agresorem Rusko. Takže Putin má jasný cíl. Putin chce převálcovat celou Evropu, ale to se mu nikdy nepodaří. A nepodaří se, protože jsme ochotni se tomu postavit. A já už jsem v roce 2014-15 upozorňoval na to zlo, které vychází z Ruska, když napadli vlastně Ukrajince už tehdy. My jsme se tomu smáli, ale kdyby jsme už tehdy to zlo potlačili v začátcích, tak dneska nemáme takové problémy, jaké máme. Takže vzdávat se. Já jsem pro mír. Já jsem člověk, který je pro mír. Ale když vám někdo mlátí manželku, když vám někdo zastřelí manžela, když vám někdo střílí na děti, no tak přece to nemůžete nechat jen tak. Víte, co ty lidé, někteří to říkají, že to je oboustranné, že ten konflikt tam není od března, ale už delší dobu. Rozumíte mi, jo? Čím argumentují? A v čem je to oboustranné? Tak Ukrajina nikdy nenapadla Rusko. Jo? Rusko napadlo Ukrajinu, střílí Rusko, Ukrajina je mnohem menší stát, takže je to velký stát, který si chce podmanit ten menší. Tomu by možná Romové měli taky rozumět, jo, nějakým jako nepravostem a to. A tohleto je Rusko je diktatura, která na lidi vůbec nehledí. Myslím si, že Romům by se tam nedařilo vůbec dobře. Jo, podle všech informací, které máme, jako potlačování menšin nejrůznějších. Takže jestli toto chceme v České republice, já to nechci. Já nechci Putinův režim v České republice. Já chci svobodu tak, aby každý mohl říkat, co chtěl, a to třeba i ti Romové. Já myslím, že kdybychom byli v Rusku, tak byste možná se mnou ani tenhle ten rozhovor dělat nemohl. No, s vámi asi ne, protože vy byste byl ve vězení, to je pravda. Pane Jošere, naštěstí žijeme v České republice, v demokratickém státu, máme demokratické svobodné volby, takže uvidíme, co se stane 13. a 14. kola. Jo. První kolo. První kolo, tam se dostanu a druhé kolo vyhraju.